V minulém díle jste viděli. Co to je? Bažina. Ještě jsme myslíš, že to psal děda? Ještě jsme neskončili. Musíte jít do bažiny a najít dům čarodejnice. Světlo! No, teda moc světlo už. Jsme zase tady. Tak, natáčím ze samém Minecraft film! Přes pevnou linku voláme! Kamo, co to bylo? Co to bylo? Já nevím. Můžu se tam podívat? Jo, můžem. Kamo, nějaká babka čumí sem. Fuck. Jo. Dobrý den. Co tu chcete? Dobrý den. Jak se jmenujete? Bubu. Bubu? Dobrý den, Bubu. Vás určitě posílá váš děda, že? Ano. Jo. Tak. Proč se mi tak divu díváte? Co říkáš? Já jsem hlucha. Za jednu pavučinu vám prodám knížku. To je ode mě zatím vše. A kdy tady máme sehnat jako pavučinu? Nevím. Ty nic není. Já taky nic nevidím. Kde jí máme? Hej, mami! Hej, ajo! Kamo, ale máš meč? Ne, já mám lopatu. No tak tím ji ale neodsekneme moc teda. Co s tím teďka? Jako nahoru se mi zase do toho slizu nechce, upřímně, fuj. Hele. Počkáš tady, já skočím nahoru a zkusím najít strom, jestli udělám meč. Jo, dobře, tak jo. Když tak to zkus nějak tou lopatou zatím. Jo. Fuh, tak jdem do slizu. Kurva, to však nejde, hej, tady nejde prostě plavat zpátky. Ne. Fuj, divle, ono prší jak debel. Tak. Nějaký dřevo. Tady. Fuj. Tady nic není, tady jsou akorát ty bažinový... Sračky, ty vole. Tak doufám, že se mu to povede tou lopatou aspoň. Já to zkusím nějak udělat, ty jo. Doufám, že jsme zavřeli dveře, protože jestli ne, tak tam budeme mít trošku mokro. Dělej, to trvá. Fuj, to je těžký. Já mu to jdu říct, že jsem to našel. Ta voda, fuj. Je mi na ní projít. Je dešť. Hele, ono to jde vlastně vzít tam, tady. Aha. Fuj, já jsem se napil. Čau, čau. Hele, mami. Nebo ne? Jo, mám. Hele, mám meč, když tak dřevěnej, povedlo se mi. Koukej. Dobrý, tak jí to jdem dát. Fuj, to je nechutný ta voda. Hej, ono prší. Zavřel si dveře. Fuj, já jsem malem poblil. To právě si nepamatuju, jestli jsme zavírali. To strašně smrdí. Juš, já jsem sejlek. Prosím, prodej to. A máte pavučinku? Tak. No. To je ode mě vše. Naschli. Naschle. Jo, ještě jedna věc. Jí se nějak změnila hlas. Co jsi říkal? Ale nic. Jste hezká. Jo, děkuji. Chci vám říct o jednom pokladu pod vodou, v místní řece. Pokud ho najdete, je váš. Naschle, to je ode mě vše. Bubu s vámi. Naschledanou. I s tebou. I s tebou. Kamo, co v tom je? Počkej, pojď sem ještě. Ahoj, tady čarodejnice Bubu. Je tu něco tajného, někde je tu sklep, který musíte prohledat. Přečti si to taky. Někde je tu sklep, tak tady teoreticky evidentně už asi nic není. Jinak je to pod speciálním šutrem. To je jediné, co vám poradím. Speciálním šutrem? Počkej, říkala pod vodou, ne? No a to je ten druhý poklad, ale tady to je v knížce. Ona nám říkala o pokladu pod vodou a tuto je ještě v knížce, ale. Aha.
Na druhé stránce už nic není. Počkejte, že je to jako někde tady, nebo? No asi jo, není to pod tím železem. Jakože mohlo bychom to zkusit vytěžit, jo. Zkus to nějak vypáčit, jestli to nějak půjde. Když ne, tak stojí trošku vedle, aby ses nějak nepropad. Ha, a tady je taky něco divného. To jsou ty bloky, jak... Jde to strašně blbě. Jde to blbě? Hej, je tam nějaká díra, jo. A jsou tam nějaký schody. Ok, tak to, tak vytěž ty další tři, půjde to ještě. Ty už by měly jít líp vylomit možná. No že jo. Ty torčky si možná takhle... Nech to holomku! Pardon. Co děláš? Já jsem si chtěl vzít jednu torčku na památku, víš. Jo. Hej, tak můžem jít? Můžem. Hele, jakože upřímně se mi tam moc nechce. Tak kdo jde první? Ale tak já to zkusím. Ok, ok. Tak jdi. Ježišmar. Klouže to docela, viď? Oh. Co tam je? Oh shit. A já už tamhle vidím nějakou truhlu. Vidíš, já ti říkal, že se ten meč bude hodit. No jo, přesně. No. Teď to tady rozsekáme, já vezmu přímo cestu. Hele, koukni se tamhle, tady už asi nic jiného není, viď? Asi ne, no. Hele, a jsme u ní. Ukáž, co to tam je? What? Kamo, máme včelí úl, lahvička medu a dvě vajíčka ze včelou. K čemu nám to je? Nevím, ale vzít si to můžem, že jo? No, aspoň něco. Sakra, ta truhla. Počkej, a to mi chci říct, že jsme tohle všechno dělali jenom kvůli tomuhle, jo? No, ale potom říkala, kde seš? Nahoře, už nahoře. A to ještě... Ty vole, to je fakt skvělý. Tak. Hele, to ještě tady, říkala... ještě, tady ještě nějaká hlína. Jo, já myslím, že ještě něco pod tím bude. A to říkala ještě o nějakém pokladu pod vodou. Takže, já bych udělal jednoduchou věc. Já bych šel domů. Připravil bych se. A zítra bych hned vyrazil. Jo, to by se mohlo. Akorát to hledání teda bude na dlou... Ne. Já co? Nechci znova do té vody. No jo, to je pravda, fuj. No, máme to tady zase, bude, ještě jednou a máme to za sebou. Hele, ale když cákneš, tak vypadalo docela čistě. To se nedá, to úplně táhne. Je tu docela i prout, no. Tak, 3, 2, 1. Fuj. Jdi do té jeskyně, ať nezmoknem tolik. Úplně prší. No. Ale... No dobrý, a teď po loďce zpátky. Jedem? Můžem. Okej. Okay. O chvíli později. Kámo, doma. Kámo, vidíš tu krásnou vodu? Jo. Tohle si beru. Ale myslíš, že tohle? Tak. Tohle by, myslíš, že by se tohle z toho bychom se mohli napít, protože mám pěknou žízeň. Víš co, za chvilku jsme doma, tak tam se napiju. Okej. Okay. Tak, chvíli se proběhnem. Podívej se, kde je za námo. A do prdele. Měli bysme jít. Kamo, ještě že jí nikdo neprovokoval. Já jsem na včely alergický. Jo, přesně. Sakra, hele, tady je ta první díra. Ježíš, konečně. Vidím tu vesnici. Jo, tady jsou ty bloky, jak jsme byli. Mě by napadlo, co kdybychom nedali hned se sousedem nebo s dědou jakože kafe. Jo, jako můžem, no. Řekneme konečně, dědovi. Konečně doma. Počkej, ale teď já už jsem úplně zapomněl, kudy se jde k nám domů, že jo? Přímě ti řeknu, konečně doma. Já tady ten hrát, takže tady už... A domů, Arifa! My jsme nezavřeli ty dveře. Počkej, co se stalo? Ale dobrý, hele, to asi třeba bude jenom v okno. Dědo, Já vám k tomu ani nebudu nic říkat. Hele, já mám pocit, že vám to vybouralo i ty dveře. Jo. Jaký je to vevnitř? Úplně, ale horní patro vypadá, že není zatopený. Jo a jo. Kámo, zavřeli jsme terasu? Ne. No tak to je úplně jasný. Počkej, já si musím jít na záchod.
Dobrý. No já se udusím. Kamo, v tomto jejich truhle už nic není. Ne. Ne, vůbec. Hele. Je mě štve ten barák. Ty jo, taková škoda. Zbalíme věci a asi vyrazíme. Jo. Nic tam, hele, u sebe taky nic nemáš. Vyrazíme hledat poklad, viď? Jo, a já si vezmu radši i svůj postel. Mě normálně protejká i strop. Jo. Jo. Hele, já si vezmu i svůj postel. Ještě, že tenhle stůl je skládací. No. Tak, postel hezky. Všechno hodím do baťušku. Tak asi papá domečku, no. Přesně, no. Je to úplně zatopen, podívej se. No ale úplně, že brutálně. Vidíš, možná kdyby jsme dědovi, asi před měsícem jsem to říkal, kdyby jsme mu koupili ten telefon, tak nám zavolal i třeba včas. No přesně, no. Jenomže prostě děda jo, ahoj dědo. Mějte se. Tak čau. Čarodějnice nám řekla o nějakém pokladu pod vodou, tak se po něm jdem podívat. Jo. Jo. Tak ahoj, dědo. Ahoj. Oj. No, pěkná věc. Počkej, já se na něj musím naposledy podívat. Taková pěkná vila. Kamo, ale mohli jsme, hele, mohli jsme tam nahoře ještě dneska přespat. No mohli, no. Nevlezem si někam k dědovi, k těm stolkům a my nepřespíme do zítra. Ale mohli bysme, já jsem úplně zmáčenej. Okej, tak jdem. A nebo se zeptat sousedů některých. Jo, to by šlo. Ježiš, děda nás zase kouká. Jo. Jo. Aha, tak tady nejsou třeba doma. Hele, já se zkusím, hele, jdeme zkusit do toho hradu se zeptat, nebo co to je. Okej. Halo? Taky tady nikdo není. Kde všichni jsou? Já nevím. Halo? A byl tu ten soused farmář i. Jo. No. Halo? Co to je? Kde jsou všichni? Kde sakra všichni jsou? Ale mají to zamčíno. No právě. Oh, otevřený dveře! A jo? Halo? Halo? Co kdybychom to tady prostě riskli a když někdo přijde, tak hold přijde. Jo, tak jo. No moc utulně to nevypadá, ale zkusit se to může. Hele, já vyzkouším tu bílou postel. Bohu, kdo na ní spal, ale. Co? Bohu, kdo na ní spal. To je jedno. To je pravda, tak jo. Tak čau, zítra. Čau. Nepovedené záběry! Ty vole! Kamo, co to bylo? Co to bylo? Já nevím, kamo, nějaká... Ty pičo. Heč, hele, mám se tam jít podívat? Kamo, zkus to, nějaká babka tam byla. Kamo, protlačíš se? Tak to ne, ty vole. Hej, tak to se... To se neč... Hele, jdeme na... Pomoc, já jsem se chytil do pavučiny. Dobrý. Jo, to je přesně tak, kterou vytěžíme, jdem, kamo. Máš jí to, jo. Jdem, nebo to nenatočíme nikdy. Pičo, já sedím jak kretén! Já sedím na křivo, mě to je jedno. Já to tu zase střihnu. Jo, ok. Protože tady se budeme chvíli zdržovat, vyhýbat tady těm sráčům.